jsme byli ještě někde jinde taky a ježišmarja. Hned to tam to bylo to zlobivý dítě. Ne. Bylo to zlobivý dítě. Tam ze zdola. Lenka. Lenka. Abec. Lenka. Lenka zlobí. Zlobí moc. Opakuje prostá slova po tatínkovi. A málo papa. Málo papa. Počkej, je to pravda? A budeš už papat? Takže ještě teda vlastně ke všemu tomu si tam napíšeme, že lže. Tak. Tu máme 4 ošklivé. Můžete se domluvit, jestli budeš s náma rovnou. Nepůjde. My se tě nebudeme ptát ani. Ale to my se tě ptát nebudeme, my na to máme tady ten náš kouzelný. A když se ti nikam nechce, Lenko, zlobivá prohraná. Nechceš, jo? Třeba takhle slíbit mamince a tatínkovi, že nebudeš hlát. Čertu, no tebe nebude. A co ještě nemá dělat? Nemá opakovat prostá slova po tatínkovi. Dobře. Nebudeš? A nebudeš si ani pamatovat? No to stejně za rok. Tak čertíci. Tak. Teď řekneš tu písničku, jo? Si stoupni, děti. Si stoupni. Čuti, pláne čelný, venem noci vlajte svému peku vělný. Boj se hůvu, bav, pekle slyšíme a to vše peku páčí, to do pekla nosíme. My si budeme muset na to, co jsi tady slíbila, dát ruku. Dáš mi na to ruku? Tak. A já si to budu pamatovat. A čertí, ty to budou hlídat. Jestli náhodou neporušíš to, co jsi slíbila. To maže, no. To píše. Jestli to píše, že to slíbila. Jo. Tak, protečko, tě zachráním od těch čertů. Tady ti dám něco na zub. Nespapej to všechno najednou. Do bříška. Papej hodně normálního jídla. Aby ty čertící se nemuseli pro tebe běžet. No. A neposlouchej tu muziku tatínkovu. Tam jsou samé prosté slova. To ano. Mám tu prázdnej košík. Takovej zličička. Jenom poradím ho. Tak, Lenčo, tak si to teďka odnes a vyfotíte s čertama. Myslíš, že se sebou budou vyfotit čerty? To my nevíme, jestli budeme chtít teda. A co by se vyfotila v tom našem tom? Nebo ji na ní postavíme. Jo. Tak pojď. Pěkně jako